Po 4 letech se na zámek v Nových Serovicích, kde sídlí krajský domov se zvláštním režimem, vrátili stavbaři. Zatímco v minulosti prošly kompletní rekonstrukcí prostory samotného zámku, v současnosti se modernizují jeho přístavby a další prvky v areálu. Rozšířili jsme kapacitu domova o 6 klientů na zeleném domku. Celý domek je zrekonstruován a dále probíhá veškerá nová rekonstrukce protipožárního zařízení. Probíhá rekonstrukce přístavby nového domku a probíhá i rekonstrukce celého oplocení zámku, které nebylo už řadu let děláno. Máme po revitalizaci celého parku a revitalizuje se rybník, kde bychom chtěli po této revitalizaci se i zde koupat. Za modernizaci zámku už kraj Vysočina, který domov v Nových Serovicích zřizuje, zaplatil 10 milionů korun. Celková rekonstrukce našeho domova vyšla kraj Vysočina asi na 48 milionů korun. Domov v Nových Serovicích, kde pečují o klienty závislé na alkoholu, je jediné zařízení svého druhu na Vysočině a také proto se v současnosti chystá jeho další rozšíření. Teď je připravená studie a budeme vypisovat někdy na konci léta projektovou dokumentaci na stavbu vlastně nové budovy, která tam vznikne, a bude to pro 18 klientů. O nové klienty by se měl postarat domov ve spolupráci s obcí. Pokud vše půjde podle plánu, nový domek by mohl podle radního Karla Janouška vyrůst zhruba do 3 let.